den. Já to zkusím říct něco, komunikace je rozsáhlé, tak zkusím říct to, co mně přijde, že z hlediska těch aktuálních migračních půlících otázek je teďka takové to hlavní. Začnu tedy, odrazím se od nějakých čísel, tady už zaznělo ty nejčastější státy. Já se teda domnívám, že Slováků je tady více Ukrajinců, právě protože většina Slováků, nebo než většina, se nemusí hlásit, takže vlastně vypadávají z těch cizinských statistik. Takže třeba si přečteme, že Slováků je tady podle těch cizinských statistik tady asi 69 tisíc, myslím. Ale když se podíváme už na statistiky úřadu práce, tak tady Slováků pracuje už asi 110 tisíc. A možná když teda bychom četli ty všechny studenty, a teda, co tady jsou, tady Slováků je tady myslím více. Nicméně pro ty migračně politické úvahy je teda zajímavější ta druhá odrážka, to je to členění do toho pobytového statutu. A tady já vidím, že dobré rozlišovat tři takové skupiny, které jsou podle mého názoru do značné míry z hlediska tady té migrační politiky autonomní. A to je teda rostoucí skupina cizinců s trvalým pobytem. Těch máme zhruba 200 tisíc. Taková podskupinka jsou tam tedy azylanti, tedy tím, kteří udělali azyl, tam jsem dostal číslo zhruba 22 tisíce, prostě je to zlomeček. Jo. Azyl z hlediska početního je prostě malý zlomek té migrace. Většina lepřejšího migrantů, který jsou, je režimu cizinského zákona. Ten počet těch trvalých pobytů roste, ne, ale nějak hrozně rychle. Když jsem se díval na ten květy 2009, kde tady bylo úplně nejvíce cizinců, celkem tady bylo 444 tisíc cizinců, mezi tady pokleslo asi o 40 tisíc, tak tenkrát těch trvalých pobytů bylo 175 tisíc. Prostě roste to, ale ne tak rychle. Taková, ti trvalé pobyty jsou víceméně tedy v pořádku, jako právně mají víceméně tedy rovné postavení. Samozřejmě pořád je tady určitá nejistota, mohou třeba v případě spáchání jako trestného činu přijít o pobyt, nebo i v důsledku tedy určitých administrativních pochybení mohou přijít o pobyt pobytu, ale to riziko je podstatně menší než tedy u těch pobytů dlouhodobých. Tak pak ta druhá skupina, která je tedy zajímavá z hlediska migrační politiky, jsou občané Evropské unie. Těch evidují statistiky zhruba tedy 91 tisíc. Ale jak už jsem říkal, úřady práce jich evidují asi 150 tisíc, jenom tady těch, co tady pracují. A samozřejmě především to jsou Slováci, potom Poláci, teďka hodně rostou počty Bulharů, Rumunů, i po Baltí poměrně tady roste. A tito cizinci jsou z části, tedy mohla pomoci z větší části, tady naprosto neevidovaní. Jsou, protože tady z toho titulu volného pobytu mohou sem přijet a nemají problém s policií, tak tady zde jsou i mohou vlastně legálně pracovat bez jakéhokoliv povolení, což je taky pro ně výhoda. Pro ten stát jsou to značné míry tedy nekontrolovatelný. Prostě teď se vlastně uvažuje o tom, že by byli tedy nějakým způsobem jako lépe přidělení, že by tedy museli třeba nějaké povolení vyřizovat. Dnes vlastně si nemusí vyřizovat vůbec nic, prostě když tady mohou i být, i pracovat bez toho, aniž by tedy kromě nahlášení místa pobytu, což je to úplně první nahlášení, které ale většinou se stejně moc neplní, nebo by to vlastně měl plnit ten ubytovatel, třeba ubytovat nebo hotel, nebo prostě ten ubytovatel, tak by, a kromě tohoto vlastně se stykem do policie vůbec přijít nemusí. A ta třetí skupina, to jsou tedy cizinci třetích zemí bez trvalého pobytu. A těch cizinců tedy zde bylo dříve více, ještě v lednu 2011 jich bylo podle cizinských statistik, tam ty statistiky víceméně souhlasí, protože tedy ten, kdo je třetí země a neměl by tady povolení pobytu, tak je tu nelegálně, na tom, co u těch občanů Evropské unie to neplatí. Tak jich tady ještě tady začátkem minulého roku bylo 155 tisíc, nyní už jenom 116 evidují statistiky. A když to srovnáme s tím, že teda začátkem té krize kolem toho května, abych to odhadl, tak těch 170, tak vidíme, že během té krize dlouhou dobu se tedy ti cizinci ještě jaksi drželi tady nějak, prostě to překapávali. A teď, zrovnosti poté, tedy co to převzalo ministerstvo vnitra, tak tedy to rušení těch vojtů, nebo ten sešup, tedy ten početní je rychlejší posadně, než byl dnes dříve. A dnes vlastně migrační politika je doznačně mít o tom, prostě, tak ty taky tedy interpretuji já, tyto cizince prostě dostat pryč. Těmto cizincům prostě zrušit povolení k pobytu a prostě, protože jako, třeba většina z nich jsou ti pracovní migranti, a které jakoby tedy během krize nechceme, takže ta snaha je tedy je toho zbavit a dostat daň.
Pokud se podíváme na nějaké, tam je část z nich, tedy ty vítězové, ti se tedy dostanou ten trvalý pobyt a přesunou se do té škatulky tady trvalých pobytů, ale je to vlastně menší část, jo? Když se podíváme na ty počty, jestli to trošku vidíte, co tam třeba Ukrajinci za ty první dva roky krize, jich z 92 tisíc to kleslo na 75 tisíc a za poslední rok na 55 tisíc od těch bez trvalého pobytu. To je část z nich, který získala trvalý pobyt, ale větší část, který ho ztratila a teď buď odjeli, anebo se zůstali tady buď zde nebo jinde v šengenských prostorů nelegálně. U Mongolů ten propad byl tedy početně ještě vyšší, z těch původních asi 5 tisíc, to kleslo dnes na asi 2300. Jo. U Moldávie z 8800 cizinců dnes kleslo na 3800. Vietnamci tolik neklesli, zhruba z 25 klesli na asi 18 tisíc. Ale ten trend je tedy jednoznačný. Takovým druhým zdrojem tlaku na tyto cizince je Ministerstvo práce a sociálních věcí, které vlastně vydalo už od začátku krize, má vlastně jasnou politiku prostě nevydávat pracovní povolení a když tak prodlužovat, ale i to málo. A teď se to vlastně ještě tady zastřelo, že už tady přímo je zase nějaký nový pokyn náměstka ministra Drábka Machotky, že tedy nové povolení už jenom se souhlasem nějakého vedoucího prostě toho úřadu práce nebo té krajské pomůžky a že prostě už tady šle. A ten propad těch počtů, já bych to, no už to nebudu asi komplikovat, ale ten propad toho počtu cizinců ten propad začátkem roku 2009 zde bylo zhruba 130 tisíc cizinců, co měli pracovní povolení. A nyní je to už je to něco mezi 30 a 40 tisíc. Ten propad je zhruba o 100 tisíc lidí. Přičemž část z nich, který nějakým způsobem získala živnostenské listy nebo nějak se stali společníky do obchodních společností, část tedy možná vůbec propadla do nelegality nebo nějak to legalizovala, a část je určitě tedy propadla do nelegality a jsou zase bytě nebo třeba jiné v šengenském prostoru. Ale tedy jako to, ten příběh migrační politiky, příběh krize, je tedy to, že zkrátka podobně nebo dokonce bych řekl ještě možná více, než při té předchozí hospodářské krizi, která byla v letech vlastně 1997-2008, kdy také došlo už k tomu propadu, který byl ale takový náhlejší, vyvolaný vyslovit tedy administrativně, tak náhle se přijal nový zákon, který vlastně mnoho cizinců vůbec neumožňoval povolení pobytu a vlastně v těch statistikách je takový zub prostě, jo, že nejenom to prostě v tom, se s tím novým zákonem ten počet klesl asi o několik 10 tisíc. Tak teď se děje to též, jak si už tedy více, podle správním řízení více, jak si koordinovaně možná, ale možná to bude ještě tedy brutálnější to zase zase do té cizinské populace. A to, co tedy dnes jde, je, já bych popsal tak, že stát se v důsledku krize, tak zkrátka poklesl tlak zaměstnavatelů, takový ten lobbystický, na to, aby tedy cizinci sem se mohli stále dostávat, případně se stále přežívat. A ten prostor vyplnilo poměrně snadno, bez velkého odporu ministerstva vnitra, nebo ty represivní aspekty nebo tlaky státní správy. A je myslím jasně vidět, že o snahu všechny ty prostory, které evropské právo ještě nechává české politice, vyplnit a tedy zkrátka nedávat cizincům jaksi zbytečně dobré zacházení. Když prostě evropské právo umožňuje, abychom někomu něco jako zhoršili, tak to musí využít. Ty mantinely, které evropské právo dává, jsou v zásadě dva, jako ty podstatné, a to určitě tedy garantuje těm občanům Evropské unie nějaké tedy jaksi příznivé zacházení. To znamená, že máme tady volný pohyb, ten občan Evropské unie může buď bez povolení, nebo s povolením, to státy připouští, že tedy evropské právo připouští, že státy mohou vyžadovat povolení pro ty cizince, aby tedy, že nemohou být u nás, mohou být bez jakéhokoliv povolení pořád, jo? Tak to třeba na západě často není a možná se to taky u nás přísní. Takže ale tam zkrátka stát nemá příliš prostoru pro svou migrační politiku občanů Evropské unie. A druhý, ten takový jako pevný bod tého evropského práva je
ta směrnice o dlouhodobě pobývajících rezidentech, která vlastně říká, že po 5 letech, tedy když jsou vlastně další podmínky, jo, které jsou vlastně tak jedné, jak by to třeba vypadalo, tak ale, že je vlastně nárok na to ten trvalý pobyt získat. A s tím trvalým pobytem je spojena už relativní stabilita a relativní rovnoprávnost s občanem. Tyto dva mantinely jsou tady, dejme tomu jasné, ale ty všechny, u všech ostatních vlastně teď dochází buď přímo tedy ke zpřísňování jaksi via facti, prostě, že tou politikou, jak jsme se o tom povídali dříve, anebo jsou plány do budoucna to zpřísnit. A ty základní tedy základní tři body toho plánovaného zpřísnění, které se má stát jednak formou nového zákona o státním občanství, který už teďka má jenom legislativní reprády za prvé, a za druhé tedy novým cizineckým zákoníkem, novou rekodifikací toho celého cizineckého práva, tak jsou tři tedy. Jo? Za prvé, stát tedy teď uvažuje o tom, že nějak úplně nově pojme pracovní, ten dlouhodobý pobyt, pracovní migraci. Potom stát uvažuje o tom, že by tedy zpřísnil podmínky pro rodiny českých občanů. A za třetí stát uvažuje, že by tedy zpřísnil podmínky pro získávání státního občanství cizinců. Vlastně všem tedy. V tom prvním bodu. Domnívám se, že ministerstvo vnitra prostě hodnotí jaksi ten vývoj tak, že se mu nelíbí, že během těch let konjunktury sem přišlo poměrně hodně cizinců, část z nich už ten trvalý pobyt získalo a teď prostě už si jich nemůžeme zbavit. Jo? Ačkoliv už je tady vlastně jako nechceme, tak už ani nemůžeme. A tak by tomu chtělo do budoucna předcházet tím, že by se zkusil zavést ten gastarbeiterský model, vlastně, který se v západní Evropě tedy už vlastně neosvědčil. A to si se tady mluví směr o tom, buď cirkulární migraci, respektive dočasné pracovní migraci. Ta úha je taková, že cizinci by získávali povolení pobytu pouze na třeba nějakou kratší dobu, třeba na rok, původně byly třeba na 2 roky a to nelze prodloužit, teď se spíš uvažuje jenom na rok, že by to nešlo prodloužit. Účel je, aby třeba i to bylo dáno víckrát, ale aby ten 5letý pobyt nikdy nebyl nepřetržitý a aby zkrátka ten cizinec nespadnul do té evropské směrnice, která říká, že po těch 5 letech nepřetržitého pobytu tedy může ten cizinec, tedy může ten trvalý pobyt získat. Za prvé a druhý účel toho je, by byl, aby ten cizinec vlastně nikdy neměl právo se sem přivést svou rodinu. A tak zase nebenefitoval z jiné směrnice, to je z té směrnice o slučování rodin. Tento migračně politický motiv tedy je to věcný záměr, ještě navíc je schválený, ale je tam tedy přítomen, je jasně sledován, je sledován tedy vedle jiných, jakože že bude teďka 8 škatulek na pracovní migraci, prostě od nějakých těch kvalifikovaných, prostě za e-karty, od e-karty, ale taky, že by, ale rozhodně tedy ve vládou schválené takzvaných principech nové migrační, nový systém ekonomické migrace. To bylo schváleno ještě vlastně Fischerovou vládou před volbami 2010, tak tam je, že tedy to zajišťování té nekvalifikované pracovní síly by mělo být primárně zajišťováno tady tou migrací dočasnou, nikoli tedy tou usazovací integrační, tedy stále by se nedívali jako na ty cizince, jako na budoucí, ty, co se usadí a budou budoucí až občané a obyvatele, ale jako na ty, co jsou tu jenom na chvilku, na tu práci a až pak ta práce skončí, jako tedy zase odejdou. Takže tento tedy model tam je tedy jasně obsažen. Já si domnívám, že tady z hlediska lidskoprávního ty úvahy o té dočasné migraci jsou i třeba odmítnout, že vždycky znamenají méně práv, prostě než ta dnešní situace, jak špatná, jak tady říkala kolegy, že by to vlastně znamenalo ještě horší postavení a ještě prostě lidskoprávně zranitelnější i na tom druhu práce samozřejmě. Nelze představa, že jak si budu chránit cizince v oblasti pracovního vykořisťování, tam je nějak dám, ale v horším postavení v oblasti pobytové prostě je nesmysl. Člověk má nějakým způsobem to právní postavení, to je jeden celek a nelze ty jednotlivé sféry prostě sféry oddělovat. Druhý aspekt, který se chci zmínit, během krize, a to je ten systém Visa Point. Je to vlastně mechanismus, který spočívá v tom, že aby cizinec vůbec dostal těch některých na to vízum, vůbec tedy možnost to vízum podat, vízum se musí
podívat osobně, dostávají se k tomu úředníkovi a dát mu ty pas a další papíry do ruky. Tak a vůbec tak musí se zaregistrovat přes systém, který je na internetu na www.visapoint.eu. A tento systém, tam vlastně prostě úředníci nebo přímo IT specialisti prostě nastaví nějaký počet těch míst, který je možno se zaregistrovat. A když prostě volná místa nejsou, tak se vlastně tu žádost nemůže ani podat. A to je mechanismus, kterým tedy nyní se vlastně ta migrace během krize velice účinně reguluje, že tady stát nemusí ty žádosti ani zamítat, ale vlastně vůbec je prostě tím cizitům ani není umožněno úřad dojít. No. Je to, ten mechanismus je kritizován z hlediska i trošku jakoby fungování státní správy, protože třeba ten systém pracovní migrace je nastaven tak, že člověk cizinec si podá žádost o pracovní povolení, to získá a potom vyšel na ambasádu pro to povolení, pro to vízum. No. A je rozhodně jakoby systémově jaký pochybné, když ten cizinec teda jeden úřad mu dá povolení, ale druhý úřad ho nenechá ani tu žádost podat, jo? Aby tady třeba mohl zjistit, že třeba ho potřebuje. A navíc samozřejmě, že tak je to nesystémové z toho důvodu, že tu, pokud ty úvahy jsou jaksi ochrana pracovního trhu, což teď během krize tady se hodně o tom mluví, tak to má říct ten úřad práce. No? A pokud tedy úřad práce to povolení dá, tak vlastně jim říká, z hlediska ochrany trhu práce není problém. No? Ale potom ministerstvo vnitra, které by spíše mělo, se nemá zabývat ochranou trhu práce, ale spíše tu bezpečností, tak ho to ani nenechá podat. Je to prostě do našimi nesystémové. Nicméně lze očekávat, že tedy tímto směrem dále půjde i tedy, že to bude dále, jak si třeba legislativně rozvíjet a že tím směrem dále půjdou ten další migrační právní vývoj. To je to jeden tedy, řekl bych, negativní aktuální otázka. Potom druhá taková aktuální otázka jsou ty rodiny českých občanů. Teď si musíme uvědomit, že tedy evropské právo garantuje práva občanům jiných států Evropské unie a jejich rodinám. No, takže prostě pokud se přijde Slovák, tak ten má prostě z hlediska smlouvy Evropské unie garantovaná nějaká práva a jeho rodina, třeba jeho ukrajinská manželka. Ale tato práva nejsou přiznána vlastně nutně českým občanům a jejich rodinám. Jo? Zkrátka, státy vlastně mohou svým vlastním občanům, respektive jejich rodinám, dát menší práva, než dávají cizincům, který musí dát, protože to po nich je evropské právo. A tato tedy jaksi právní mezera teďka vlastně stále více a více států to využívá. A je to samozřejmě trošku nesmyslné, protože aby vlastní občan nebo manželka vlastního občana měla prostě méně práv, než by měla třeba ukrajinská manželka Slováka, je jaksi z hlediska nějakého občanského principu prostě nesmyslné, ale ty státy to využívají a soudy to zřejmě tedy zatím tolerují. A ta úvaha tedy je, že by pro rodiny českých občanů se to srdce to zhoršila, že by třeba se zavedlo, že ty po svatbě musí ta manželka jít prostě to podat to vízum do své země původu, že to třeba bude vyžadovat nějaké jazykové znalosti. To všechno, co třeba už to evropské právo nepřipouští, takže by se tedy tady zpřísnilo s odůvodněním, aby se bránilo fingovaným manželstvím, aby se bránilo třeba nebo nějakým fingovaným určitým otcovství. Je to tedy další, řekl bych podle mého názoru, negativní směr nebo negativní prostě legislativní plán, který prostě nastavuje latku na nějaké zneužívání a nikoli na to, co by mělo být, a to zneužívání vychytat bez právě, tak si ho tak to bohužel je. A třetí, teďka zase tady otázka sporná, která je to státní občanství. Dnes máme poměrně přísný zákon o státním občanství a hlavně naše praxe. Podle, já bych to ukázal, teď jestli to vidíte, ale tady ty občanství, tady to druhý, prostě z roku, myslím, 2010 je jedna statistika. Jo, tady se podíváte, jo, je statistika, ve které vlastně Česká republika má úplně, vzhledem k počtu cizinců, vlastně úplně nejmenší počet těch udělených občanství tady na jednoho cizince. Protože menší než třeba to Slovensko nebo Polsko, které jsou jinak třeba
často i jako přísnější, už třeba žádnou mohl zeleš, než jsme my. Tak tady pokud je občanství, vzhledem tomu právě, že máme úplně vysokou cizinskou populaci, ale ta udělovací praxe je tedy velice přísná. Zhruba získává ročně občanství asi 1000 cizinců, jo. Což je vzhledem k tomu, že tady už tady máme zhruba 200 000 cizinců s trvalým pobytem, skutečně, a vlastně teoreticky každý rok by měla pětina z nich získat občanství, kdyby to jako šlo, jak má, jo. Tak je to skutečně tedy tady málo. A vlastně v této situaci vlastně tedy přichází ministerstvo vnitra jakoby se zákonem, který na jednu stranu by trošku jaksi ulevil českým občanům, že by třeba zrušil to, že když český občan získá cizí občanství, tak automaticky ztrácí české, to by se tady zrušilo. A i třeba těm bývalým, co o to přišli, nebo emigrantům, by se tedy ještě trošku pomohlo. Ale zpřesnilo by se to pro ty, co chtějí občanství získat, tedy zejména pro ty ze třetí země. Takže tady zase, ano, je to vlastně ta třetí oblast, ve které Česká republika má ještě prostor pro tu svou politiku, kdy ještě evropské právo nenařizuje, nestanovuje přesně nějaké normy, které musí respektovat. A což tady teď bohužel tady se využívá. Když to zase přehodíme. Ten čtvrtý bod sociální byla, o tom už tady mluvila Hanka, to nemusím říkat, protože to zdravotní pojištění vlastně takovým cizinci takovým vlastně ostrůvkem amerického zdravotnictví u nás, které je vlastně plně privatizováno a které se prostě drží díky, i tedy, ač je tu nějaký slaboučký aktivistický odpor vůči tomu, tak těm pojišťovnám, které to prodávají, a které navíc ještě vlastně si do zákona prolobovali, že cizinec musí mít to pojištění, musí mít, aby dostal povolení k pobytu a jeho musí se nosit na ulici, jiné dostane pokutu od cizinecké policie, tak prostě se to drží a zatím nevypadá to, že by se podařilo prosadit to, aby ti cizinci byli začleněni do toho jakoby našeho normálního systému veřejného zdravotního pojištění. Už budu končit, chci na závěr si říct jakoby takovou svou úvahu ohledně integrace, o té se hodně mluví, ale já si myslím, že ta představa jako je, že tady jsou prostě, je tady stát a pak tady jsou nějací jako zlí cizinci, co se jako nechtějí integrovat. A já si myslím, že i vzhledem k tomu, co jsem říkal výše, že je to možné do značné míry taky jako obrátit, že stát v zásadě většině, nebo když může, jo, to tady náš, ale jinde to nebude o tolik jiné, v zásadě sleduje tu politiku prostě, aby tu ty cizinci nebyly. Tím pádem vlastně stát spíše, nebo často je ten, je to někdy i speciální politika, prostě, že cizinci mají odjet, jo, nikoli se integrovat. Takže samozřejmě znamená nějakým způsobem začlenění do společnosti, mít práva a tak dále, což je často politicky nežádoucí. Podíváme se třeba na základní dokument vlastně té české jaksi integrační politiky, to je ta koncepce integrace cizinců, která se nějak každý rok aktualizuje, tak tam je přímo vlastně napsáno, že prostě určité skupiny se prostě integrovat nemají. Jo? Ta koncepce tedy primárně směřuje na cizince, pobytem trvalým, tam skutečně, kteří už vlastně právně jsou relativně za vodu, no, ale samozřejmě jazykově na kterou práci určitě potřebují. No. Potom oficiálně, jak si by měl zahrnovat i cizince, co jsou zde déle než jeden rok, to znamená i ty dlouhodobé cizince, ale jak jsme viděli i z těch čísel během krize, prostě ta politika jiná, ta politika je odjeďte prostě. Musíme vám pobyt a odjeďte, nikoli integrujte se. A pokud je občany Evropské unie, to znamená těch zhruba tady 150 tisíc, co tady pracují, tak tam spíše z důvodu, řekl bych, administrativních prostě ty tam nespadají, protože Evropská unie prostě nějak zapomněla na to, že by se taky mohla podporovat integraci těch občanů Evropské unie v jiných státech, jo. Tak vlastně peníze jsou jenom na ty třetí zemce, ty zemí Evropské unie. Ač samozřejmě ty problémy, já nevím, mezi Bulhary zde může mít podobné problémy jako Ukrajina, z hlediska jako sociologického, ale prostě ta škatulka to neznám. Třeba žádatelů o azyl, tam je vyslovně napsáno, že prostě ti se zatím integrovat nemají, že ti prostě, dokud se o nich nerozhodne, tak tady je, nežádoucí, aby prostě se tady obsazovali. A já jsem, když jsem psal jednu zprávu o dlouhodobých, o takzvaných dobrovolných návratech, a to je ta politika vlastně, kde stát jaksi těm cizincům nabízí něco za to, aby když odjedou, tak že nějak jako by potřeba peníze, nebo že nějakým pomůže s reintegrací zemi původu. Tak to byl takový britský dokument, kde se vlastně psalo, že tedy co jsou ty překážky, jo, tak třeba proč ty cizinci třeba nechtějí moc odjíždět, třeba že furt doufají, že třeba bude jednou nějaká regularizace, nějaká legalizace. A nebo také jako, že další překážka toho odjezdu je integrace. Když se prostě už moc integrují, tak pak prostě už nechtějí odjet.
Skončil bych tedy tou, řekl bych, alternativou. Domnívám se, že, nebo jak si myslím, že tedy lze říct, to je to, co by se nemělo dělat, že prostě další omezování práv cizinců je v zásadě nežádoucí. A domnívám se, že prostě migrační politika by se měla dělat, nebo jestli se má dělat, asi třeba ano, tak by se měla dělat na těch hranicích. To znamená, tedy než někomu je možné, dejme tomu ten vstup za účelem dlouhodobého pobytu, který už tedy perspektivně může být tedy integrační a bez usazení, tak tam je možno rozhodovat a tak dále. Ale kdo už, komu už je tento pobyt sem povolen a komu je tedy umožněno tedy žít, nejenom jako turista, ale nějak dále, tak by v zásadě měl mít co možná nejvíc práv, což logicky, nebo základem těch práv je samozřejmě stabilní jistota prostě právního postavení toho pobytu. Že prostě bude vidět, že tedy se nemusí bát, že prostě se úředník na ministerstvu tak špatně vyspí a on zemře nelegálně. To myslím, že by měl být, že by měla být základ toho, který směru, kam by se to mělo ubírat. Bohužel se tedy podle mého názoru ubírá směrem přesně opačně. Děkuji.